Takže čau lidi, vítám vás z nového videa a dneska jsme na novém kanále. To je krásný kanál, vidíte ho? Tady někde je, Firstý Plus, ano. Tohle bude takové intro, jo, na tenhle krásný nový kanál. Má to i takovou novou vůni, to má takovou krásnou, jo. A je to vlastně, si popovídáme o tom, jaké to tady bude, jaké to krásné bude prostředí a co zde budu natáčet. Mám tady speciální mikrofon, jo, aby tohle video aspoň nějak bylo speciální, protože to je krásný moderátorský mikrofon a my se rovnou přesunout na to, co tady budu dělat. Takže mám můj hlavní kanál, což je samozřejmě Firstý, že jo. A tam natáčím hry, hororovky a td, co vám se bude líbit, co mně se líbí, ale tenhle kanál bude, dá se říct, takovej kontejner, ale já to nechci říct zase nějak hnusně. Musím dávat videa, který se prostě na ten hlavní nehodí, což je jako manga, jo, budu zde vyšetřovat mangy, jo. No a mangu budu si tady povídat, mám 4 boxety už One Pieceu, budu si povídat o tom, budu se povídat o Vagabandovi, budu sem házet vlogísky, možná někdy i se střílet ze streamu, samozřejmě. Když dostanu Nintendo, tak budu sem dávat Nintendo gameplay, budu se streamovat a tak, takže podle mě se máte na co těšit. Jestli se na tohle někdo dívá, tak řekněte, jak se vám líbí tenhle mikrofon, jo. Jestli je skvělej. A víte co? Tak aby si tohle někdo video zapamatoval, tak já udělám vozembouch. Jo? Určitě to znáte, že jo? Kaiser, Kaiser, nebo kdo tak se jmenoval. Ten mímař český v roku 90 a udělal tam věc jménem vozembouch. Fláknul sebu vozem. Takže, abych zakončil krásně tohle video, jdu dělat vozembouch.